Stavebné práce na zimnom štadióne vo Vranove nad Topľou pomaly, ale isto finišujú. V roku 2011 bola výstavba štadióna pozastavená pre nedostatok financií. V marci tohto roku prejavila záujem o dostavbu a prevádzkovanie štadióna vranovská súkromná spoločnosť Day Invest. V máji sa naplno rozbehli práce na štadióne a podľa slov investora už v októbri bude uvedený do prevádzky. Máme kompletne šatny spravené, máme spravenú kompletnú strojovnu, vidíte za náma, mantinely už sú dovezené, branky sú dovezené, takže už sa budú jenom montovať. Elektrika už je natážená, voda, topení už sa teďka dodeláva, takže už ideme do finále, ideme spíš teďka ven. Budeme dělat i příjezdové cesty, chodníky a všechno, co k tomu patří, aby ta hala byla kompletní i zvenku, nejenom zevnitř. Ľadová plocha je už v podstatě hotová a připravena na chladenie, a to modernou, bezšpavkovou technológiou. Už dovezli kompletně rolbu, máme schovanou, mantinely jsou tady, ľadová plocha je kompletně hotová, zabetonované je to, chladí, už jsme to zkoušeli, aj, takže to funguje. Věřím, že do nějakých dvou týdnů bychom mohli už mít aj plochu zachlazenou, pokud bude všechno tak, jak má být. A říkám, je to bezpachová to technologie, takže doufám, že nám bude dobře sloužit. A povedzme, koľko mesiacov do roka bude slúžiť, ako bude využívaná? Zatím máme plán, že bude využívaná 8 měsíců v roce. Už máme nějaké jednání, které jsou rozjednané, že bychom letos jeli celý rok. Takže uvidíme, jak toto ještě dopadne, ale v největší pravděpodobnosti pojedeme celý rok. Veci sa pohli dopredu aj ohľadom založenia hokejového klubu Vranovskí Býci. V této chvíli máme tři trenéry obsazené. Ti by se měli vážně a převážně věnovat těm dětem. Jde o to, že vlastně v prvé řadě chceme naučit všechny děti všech věkových kategorií bruslit. Z toho by se mohli vyselektovat nějací potenciální hráči potom a od příštího roku bychom měli mít už první nějaký taký ročník hokejový. Aj keď je slavnostné otvorenie zimného štadióna vo Vranove naplánované v októbri, už teraz registruje investor a prevádzkovateľ štadióna obrovský záujem zo strany verejnosti. Sami sme prekvapení, spustili sme aj kampaň, aj náborovú kampaň. Naši trenéři chodí do školek, do škol. Spoustu rodičov volá, telefonuje sa. Takže vypadá to, že zájem je veľký, nejenom z Vranova, ale aj z okolí. A věříme, že to bude dobré, no. Že to spustíme a budou všichni spokojení.